Odzbrojí něco nešikovný? Nebezpečně nechápavý? Nezdá se vám trochu podozrivé, že tělo padlo přesně do toho obrysu nakresleného na zemi kriedou? A nekompromisně bláznivý? To ušlo. Ďakujem. To je inšpektor Jacques Clouseau. Ráno odletíte do Kyoto. Já nevím lietať. Sledujte jeho dva největší případy v krimikomédiách. Zdravím. Máte sa? Čisté uteráky do 204. Rúžový panter 1 a 2. V pondelok od 20:50 na Markíza Krimi.